Ahoj kamarádi, ahoj kamarádky. Nazdar vy rumový pralinky. Dneska jsme si pro vás připravili dva rumy od stejného výrobce, ale každý jiný. Velkou srovnávačku, protože vydali novou limitovanou edici na Grand Reservu vlastně a udělali speciálku Overproof. Ano. Takže v sudový síle, máte se na co těšit, protože až tady ten rum ochutnáte, tak je to opravdu velká pecka. Je to skvělý. A jedná se o rum Esclavo od našeho kamaráda. Od Joshuy. Od Joshuy a od Davida Pojmona z UnitedDrinks.cz. Tímto zdravíme. A děkujeme. Přátelé, já se sundám na to brýle. Já taky. Já jsem úplně z toho hotovej. Dneska jsem se na to odstříhal, poznal si to. Ty jsi úplně plešatá hlava. Ale skýni nejsme, my prostě už jsme jenom tak vypelichaný, vy? Je to tak. No, bohužel. Dneska máme pro vás dva rumy a jeden příběh. Dneska se tak podíváme do historie, do minulosti, do takový té temné části naší Evropy. Tak, přesně. A myslím, že je čas přejít do té Dominikánské republiky, odkud pocházejí ty naše rumy. A já myslím, že můžeme začít tou Grand Reservou, jestli k ní něco řekneš. Takže kamarádi a přátelé, je to tady. Nová edice Ron Esclavo Grand Reserva. Je to krásně nová zpracovaná etiketa, prostě dali si s tím práci, není to odfláknutý. Už na první pohled je to krásný, opravdu skvělý. Začali dělat i tuby, flahvím, to musíme dodat. Tuby jsou i tady, takže na ty vyšší řady. Pro ty šílence krz tuby, tak máme i tuby i tady. Ano, ano. Tak, Grand Reserva. Klasická má 40%. Výjimečná je v tom, že destilát pochází z čerstvě vymačkaný vylisovaný cukrový třtiny. Takže to je ten jejich krásný džus, který se zpracovává na nejvyšší kvalitu destilátu. Já už upijím. Jo, jo, jo. Ty jsi to nevydržel. Ne, mě to strašně chutná, je to výborný. Blend obsahuje 3 až 5 let. Dozrávají v amerických sudech, dubovej, tak jako ve francouzské. Ano. Poměr neznáme, protože to je to jejich know-how, je který nechtějí prozradit. Přesně tak. Má to tropický zrání, takže opravdu po celou dobu jsou v sudech v Dominikánské republice. Až poté je Joshua vezme, odveze do Dánska a tam se lahvují a distribuují. Takže 100% tropické zrání. Ještě musíme říct jednu takovou zajímavost, že původní Esclavo se dělalo u Olivera a Olivera. Nějaká produkce, část produkce tam byla, Oliver, všichni známe, výborná taky vlastně manufaktura, kde se lahuje a teď dělají přešli, se dobrý rumy. Teď momentálně přešli pod největší vlastně jeho, pod největšího výrobce alkoholu v Dominikánské republice. Máš pravdu, Stando, destilát, který vlastně je, ze kterého je dělaný vlastně Esclavo, tak je vlastně z AFD, což je vlastně Alcoholes Fines Dominicanos. Je to největší asi destilérka na Dominikánské republice. Produkuje další spousty známých značek. Ano, z její produkce, z toho destilátu pochází třeba Relicario, Barcelo, protože mají stejného vlastníka jako AFD. Je to nějaká skupina, která původní destilérku a značku Barcelo odkoupila od rodiny zakladatele a dál se tomu věnují a myslím si, že to dělají dobře. Ale co si řekneme o Esclavu? Esclavo je trošku třaskavý téma, protože v překladu Esclavo znamená ze španělštiny otrok. Tak. A o tom my se dneska budeme bavit. Stala se taková zajímavá věc na Rumfestu. Ono se o ní moc neví, ale my jsme trošku něco viděli a je to, Radek vám ukáže, je to třaskavý téma mezi dvouma dovozcema. Equiano Esclavo, hele. Se nemají úplně rádi v lásce. Co ti to vylezlo na hlavě, Radku? Tyho, Stando, viděl jsi to? Normálně, tyvo, to byly jiskry jako svině. Co se stalo?
No, tady je to trošku zasmrádlo. Je tam ten souboj pořád cítit mezi nima. Je to třaskavý téma, ale my nejsme bulvár, my máme rádi dobrý rumy. A k Equianu se 100% vrátíme, určitě, protože to je taky skvělý rum. Já myslím, že teď řekneme něco k tomu té Grand Reservě. Měli bychom říct, co byste měli cítit ve vůni. Už to cítím, Stando. Hele, měli byste tam meruňky cítit, nějaký hnědej cukr, čokoládu, javorový syrup. Já úplně přesně tady ty věci tam necítím. Za mě je tam velká sladkost, nádech čokolády, ano. Banány tam cítím, opravdu banány. Jaký pečení nebo něco grilovaný, nevím. Jo? Kokos, jemně. Je to opravdu skvělý pití na to, že má 40%. Fakt mě překvapilo. Hele, já tam mám trošičku v tom nose, mám trošku vanilky, trošku čokošky. Tak pojďme to dopít, ať si můžeme nalít druhý vzorek. Pak a budeme... cítím tam takovou tu, to když jsme byli v Dominikáně, v tom warehouse, a taková ta vůně toho sudovýho dřeva, jak to bylo prosáklý tím alkoholem, tak to je cítit v té skleničce. To já jsem nikdy necítil, protože jsem tam nikdy nebyl. Ale přátelé, musím to dopít rychle? Musíš. Musím. Bohužel. Halil jsi si velkýho paňáčka, tak musíš rychle, aby jsme mohli ochutnat i druhý vzorek. Než se vrátíme vlastně k tomu otroctví, tak musím říct jednu takovou zajímavost, že občas má tendence Radek a abych jako ne. Hodně povídám. Ne, no povídá, ale on chce pak dělat i takový jako, když se napije čuňačiny a říká, říkej mi esklávo. No ale to jako, já na tady věci nejsem teda, Radku. Stando, ty prozrazuješ spoustu věcí z našeho intimního soužití. No, tak to bylo jen taková vstupka. Musíme vám ještě prozradit, že budeme mít pro vás perfektní pozdrav od Joshuy. Ano, Joshua Sink se dozvěděl, že jsme si vzali na paškál Esklávo. Jeho rumy. Ten se nachází teďkon na Guajáně a všechny vás moc pozdravuje. A doufám, že do konce natáčení se ten pozdrav dostane odsaď k vám. Hey guys, Joshua here from 1423, owner and founder of the company and to the people behind this little bottle here in my hand. Run Esclavo XO Cask. I am actually going live here from Guyana in South America, the home of this beauty, El Dorado. So I'm here on holiday, but I wanted to send a small greeting back home to my good friends in the Czech Republic, who is going to have a small tasting of this with a few of my friends over there. So just a quick briefing about the bottle. Ron Esclavo comes from the Dominican Republic, comes from a distillery called AFD, or Alcoholes Finos Dominicanos. And it's quite a special distillery, actually, in that sense that it's one of the most environmentally friendly distilleries in the world. It's based in the middle, in the nowheres, basically, very, very far from the closest city. And if you ever get there to see it, you'll see that there are no power lines or anything going in because the distillery is 100% self-sustainable. They create all their own power to run the whole distillery and they are certified 97% environmentally friendly. What also makes them unique is that they take very, very good care of their surroundings. So they've built a lot of schools in the surrounding areas. They have invested in school buses to make sure that every kid gets to school every day. They make sure that every employee working from them can go to school, and even their schedule for work is set around their school hours. So it doesn't matter when they have to go to school, that will be more important for them. Another thing that makes them unique is that this is what you could call a Spanish style rum. And usually those are all made from molasses as the base. Now, AFD is kind of unique as they have the surrounding fields around the distilleries all sugarcane. They have their own sugarcane pressing, everything. So for them, it's actually easier just to press the cane and use the juice directly. Most people would think that, oh, that's usually only for Rum Agricole out of the French islands. But
actually this little beauty is made from pure sugarcane juice. So I hope you guys enjoy it. I hope you have fun. I hope you have a good tasting. And if there is any questions, well, you can always find me here on Facebook. Thanks, guys. Přesně tak. Tak, já načnu druhou lahvi. Ty můžeš říct něco víc k tomu otroctví? Ano. Nějakou zajímavost? Není to zajímavost. Nejsme archiváři, nejsme spisovatelé, ale je to tak, že vlastně otroctví je smutná historie naší Evropy, Afriky, celého světa. Na začátku 16. století se vlastně dostala do Santo Dominga první loď s otrokama a od té doby vlastně Dominikánská republika se stala enklávou, kam vlastně zavítala i tahle věc. To otroctví není dobrá věc. Není to dobrý. Já myslím, že to do dnešní doby funguje i dneska v některých zemích. Jsou některé takové ty moderní formy otrokářství, ale je to prostě smutný. Když si vezmete, co je to otrokářství, otrok. Je to instituce otroctví, znamená to, že umožňuje člověku legálně vlastnit jinýho člověka a rozhodovat úplně o všem, co je v jeho životě. Já jsem rád, že některý, to asi nezažili tohleto, že některé věci, některé možnosti internetu vám dají možnost nastudovat si ty věci, jak to bylo zlý, jak to bylo špatný. Já to trošku odlehčím, aby jsme nebyli moc vážní. Umíš si, Radku, mě představit, že třeba sklízím bavlnu, ty vole, já bych tam ani nebyl vidět. Ty jsi takový malej, ty by si byl ve speciální jednotce pro boj s velkou bavlnou. Tak, jo, přesně. Ty by si byl ten záškodník. Já bych jim lámal kotníky. Ano. Tak, perfekt. Co se týká zrušení otroctví, nebyla to hezká doba, ale vlastně otroctví se zrušilo někdy v roce 1833, postupně po vzpourách otroků, ať to bylo na Barbarosu, ať to bylo na dalších destinacích, na malých a velkých Antilách, prostě v celém Karibiku, si řekli dost, už to nechceme dělat. A moudré hlavy v Evropě rozhodly postupně, že otroctví začnou vlastně vytěsňovat ze života lidí, že to byla doba temná. Zajímavostí je, bohužel, že se otroctví zachovalo i v moderních dějinách Afriky. A třeba v Mauretánii vlastně bylo poslední otroctví zrušeno v roce 1981, což je nemyslitelný. To prostě, byl ještě tekutej. Ale už to byla moderní historie prostě jak Evropy, tak celého světa. Už prostě jsme věděli, už bylo po válkách a nechtěl to nikdo dělat. Ráďo, já vím, jak ty hltáš ty zajímavosti, ty jsi prostě ponořený do těch rumů, jo. Ale hele, musíme těm divákům taky dát nějaký zajímavosti, víš jak. Pravda. Co se týká rumu, aby jsme nekecali jenom o tom otroctví, odsunem to, já, máme tady overproof. A já vám ještě řeknu jednu věc. Poučme se z historie a čerpejme informace o rumech a vzpomeňme na lidi, díky kterým my ty rumy můžeme teď hezky pít. Takže, aby jsme si řekli, je to stejný rum, ano, jako Grand Reserva, s tím, že akurát ho nechali v sudový síle, takže 57,5%. To už má koule. Je to fakt masakr, nečekal bych to. Dělá se jenom v půl litrovce, nedělá se klasika v sedmičce. Musím říct, že zrovna na United Drink se prodává za 600 korun. 600 korun. Kde to koupíte, takhle skvělej rum. Jako Grand Reserva 590, úžasný, jako nemá to chybu. A máte z toho cítit podobné věci jako z Grand Reservy, akorát s tím, že prostě ta síla je tam. Okamžitě cítíte tu štiplavost. Vůně je ostřejší standard. Je, už tam není taková ta sladkost, ale za mě je luxusnější. Jo. Luxusnější než ta Grand Reserva. Určitě si ji pořídím, půjdu do ní, protože mi strašně chutná u mě si doma najde místo. Jak nám psali kamarádi, když jsme nechali hlasovat, co chcete vidět, tak všichni psali, chceme ty overproofy. Ty vyšší voltáže. Je to tak. Já bych řekl ještě, Grand Reserva pro ty, co začínají, tak je skvělá volba a okamžitě to můžete spárovat s tím overproofem, abyste měli okamžitě v puse ten rozdíl, tu intenzitu, abyste si udělali obrázek, co očekávat od těch
nejsilnějších voltáží v rumech? Tady máte třeba, řeknu, cenu jednoho rumu, tak si koupíte dvě láhve a ochutnáte stejný rum, dva zvláštní prostě vzorky. Hele, je skvělej. Já jsem ji neměl a teďkon tu první, ten první doušek. To je taková intenzita. Hele, my to furt jako chválíme, ale... No nemůže říct o rumu, který je dobrý, já, že je na něm něco blbýho prostě. Já si obávám, že prostě dneska to taky pochválíme. Ta rezerva, teda jako v porovnání s tímhle pro mě, už je taková trošku usedlejší. Ale tohle z toho... Je fakt pecka. Hele, já tam cítím povedlo. Takovou tu truhlářskou dílnu. Opravdu ta intenzita toho dřeva, těch sudů, tam je tak krásně zakulacená a ty puse, prosím, mi to tam bouchne, úplně mi to... Já tam nic kulatýho necítím jako úplně mi to slíklo z kalhot. Chcete to vidět, kluci? Ne, sedni si, ježišmarja, zase, ne, fuj. Ale já jsem si vzal dneska... Radši ukážeme, jak vypadá ta destillery. Jo, je to pravda. AFD na Dominikáně má jedny z největších třtinových polí. Mají až 80 000 hektarů s cukrovou třtinou. Kolik, jak je to velký? Je to velký. Je to prostě velký. Tady máme dvě fotky té destilérky. Uvidíte. A musím říct, že ta destilérie byla otevřená v roce 2009. Zaměstnává spoustu stovek lidí, takže dává i zpětně do té Dominikánské republiky takovej ten tu návratnost, tu navratitelnost, nebo jak se tomu teď moderně říká, že prostě jenom nečerpá z toho bohatství Dominikánské republiky, ale dokonce ale vrací i té společnosti. Já myslím, jo. Že přátelé, blížíme se k 10. videu. Máte se fakt na co těšit, protože až ho uvidíte, kam pojedeme a jaký osobnosti tam budou, to je fakt neskutečný. Napříště jsme si připravili novinku z Foursquare, jestli se nepletu na další natáčení. Máme tady pro vás, jak s oblibou Pepa říká, Red Bull Table. Pozveme kamarády a já doufám, že teda si to nespletou z Formuly 1 a že nepřijdou ve sportovním. A příští video můžete čekat na Foursquare, ten Red Bull. Red Bull, jasně. Jo, Red Bull. Table Racing. Tak, pojedeme. Všecko. Takže přátelé, mějte se hezky, užívejte, těšte se na další videjko. Srdíčka. Jo, ty my chceme, protože jsme teď dostali takových palců dolů za toho Keanu Reevese. Ale Keanu už je zpátky v Hollywoodu. No jo, ale on nevidí ty palce dolů, ještě že to ale nevidí. On má sám palce nahoru, jo, takže tak. Je to dobrý. Přátelé, mějte se hezky, užívejte. Room.cz, čau. Ahoj.